Já docela zírám, protože podle mě tohle to má korupční prvky až do roztrhání těla. Tak lidi tady platí drahé hypotéky, pan premiér se zařídil jinak, teda ve Francii. Ale pan premiér nastoupil do funkce ještě jako ministr financí. Začal tady řešit EET na živnostníky, zaklekávalo se na firmy. Paní ministryně Schillerová neodpustí nejdrobnějšímu podnikateli drobný pochybení. A my se tady potom díváme na moment, kdy Andrej Babiš, on v tom roce zdanil 400 milionů, ale pak si přes schéma, který se používají v mezinárodním zločinu, aby se nedali dohledat ty peníze, komu náleží, tak udělá takovýhle nákup. A já, když jsem se díval, tak o tom píše Guardian, o tom píše Washington Post. Pane premiére, a je tam dalších mezinárodním síti, zachytilo dalších 100 politiků, možná ještě více. Takže z toho nedělejte zase, to je kampaň Babiš Bakala. Tohle to je mezinárodní projekt, který odhalil vaše machinace a vy říkáte, že budete bojovat proti daňovým rájům. A co jiného to je, než si peníze zanonymizovat přes offshore a pak za ně nakupovat zahraničí, aby se nešlo najít, odkud ty peníze pocházejí.